Jestli pak z nich někdo, jejich dědečku nebo otců, zažil koncentráky. Co děláš, poprdičku, co? Co děláš? Sever se nám vyvíjej, ty kurdo špinavá česká, rozumíš? A co si hráš, jako jsi fašistka, jo? Co? Máš bouky, boj se. Co to na ty mrtko, vidíte? Když aby tě odehla ta šlapala tam celý život. Děvku jedna. Neser mě ti říká, vypadněte tady odsud. Sráči vymrdaný, ty vole. To tady roští mluví, sráči vymrdaný, ty vole. Odsud. Opust dál, hej, opíš tady, nepůjde v nikam. Teď se budou ty mrtí planický do půl. Věbanci vymrdaný, ty vole. Tady roští mluví, sráči někde. A na co se... tak se odveď, vole! Odveď se do pičí, ty mrtví špinavý toho. Špíny český. Fuzerantský. Budete strašit děti. No my ho tady jim, kož nemáme žádným doklady do piči. Tak vemotí doklady. Ale ti do piči. Předložte mi váš občanský. Hovno ti dám. Pojďte sem. Já ti říkám, dej mi pokoj. Předložte mi váš občanský. Já ti říkám, dej mi pokoj. Ti budu serovat je. Oni sem přišli. Já se neposedu, že si posadí, když tomu, ani malinko. Tady ty možná mrtví se posedou, lopaťácky, ale... Uklidni jste ty hladky. Vy se uklidněte, ty vole, co se pouštíte, vy kundy? I to akorát co, ty vole? Pouštíme. My tam stojíme, oni tam do nás strkají a vy jste stojíte a nic neděláte. Já se my jsme tady... Tady nemáte co dělat, ty puzeranky! Odejka si ale budeme lídavý mrtky, ani se nedostanete, to si pamatuj. Dostanete všechny, vy tam nedostanete! Naposled se tady, ani ty policajti nejbalí vám nepomůžou, to si pamatujte. Mrtky chci, parchanti! Se do prdele, ne? Chcete být za prdel? Ještě jednou, to je naposled vy mrtky špinavý český. Sem nikdy nechoďte už. Tady nebudete strašit naše děti. Prej domobranu. Ubližovat naši Muzerante, jeden vyjebaný, vypacit z piči, tam neparchante, čisto to, ale... Smrde do výbale! Taky do chvíle malo vidíte. Dejte na autu, vy jste Čekáme tady na Kuba. za náma.